Jaro je v plném proudu a s ním přibývá i množství akcí pod širým nebem. I když i uvnitř se můžete v dubnu pobavit. Co vás tedy v tomto měsíci čeká? V sobotu 9. dubna pořádá kulturní a rodinné centrum Cobydub v Lidovém domě jarní bazárek dětského oblečení. Nejde sice o kulturní akci v pravém slova smyslu, hlavně rodičům ale může přijít vhod. Prodej bude probíhat od 10 hodin do 1:30. A v ten samý den je tu i něco pro sportovce. Uskuteční se totiž cyklistický závod pro veřejnost na 20 kilometrů, kam se může přihlásit každý. Závod začíná ve Ctěnicích a končí v centrálním parku ve Kbelích. Obyvatelé Kbel mají startovné zdarma. 16. dubna proběhne další představení divadelní hry Přes přísný zákaz dotýká se sněhu v podání kbelského ochotnického souboru MDDSSM. Premiéra, která proběhla v lednu, měla skvělé ohlasy. Další představení uvidíme opět v Lidovém domě. V sobotu 23. dubna proběhne taktéž v Lidovém domě něco, co tu ještě nebylo. Slavnostní vyhlášení kbelský sportovec roku. Oceněni tu budou nejlepší dospělí sportovci, kteří reprezentují Kbely. A chybět nebudou ani známé osobnosti. A v neděli si můžou na stupeň vítězů stoupnout zase děti. Tedy pokud vyhrají atletický závod v centrálním parku, který pořádá atletický klub Šakal při základní škole Kbely. A to nejlepší nakonec. 30. dubna se v parku opět rozhoří oheň, ve kterém schoří s čarodějnicemi i poslední zbytky zimy. Nemějte strach, kdo přijde stylově ustrojen, neskončí na ohni, ale bude odměněn soutěži o nejkrásnější čarodějnici. Akci tradičně pořádá spolek Kbely náš domov a městská část Praha 19.